Meissner a na ulici už žiju 36 let. A naše strana požaduje lepší čistotu ulic, v zimě větší teplo pro bezdomovce a zrušení komunistické strany, protože kvůli ní většina z nás na té ulici skončila. A ještě si přejeme zlevnění cigaret, chlastu, zvýšení výkupních cen ve sběrnách a hlavně zlepšení péče o naše dýchací cesty. Děkuji. Volte číslo 26, stranu bezdomovců.